Prostě bych to zkratil, protože Macko se nemůže vymácknout. Vymácknout. Ahoj, já jsem Macko, zde budu Joshera a dneska jsme opět na serveru Komáda a jdeme se rád vědět, a dneska tady se mnou takový malinkatej kokos. Ahoj. Ty jo, máš pěknou hlavu. Wow. By the way, hnedka na začátek jsem zapomněl říct, že 22. dubna, což je tento pátek, budu od 15.45 nebo 3:45 na ČTDčku v pořadu na 2.3 jako host, takže doufám, že se všichni podíváte, že zapnete ty televize jednou za rok. Jo, pokud ne, tak vás přijdu sněst. A taky v tu stejnou dobu budu mít chat na jejich webu, který máte v popisku, tak určitě můžete potom přijít a zeptat se mě na nějaké různé věcičky, takže rychlý info, jo, čau. A jsme na mapě Čína a dneska jsme tady s Mikim, jsem to neřekl. Je to Miki. A hraje s náma nějaký David v týmu. David? Wow. David the PvP boy. Wow. Jo. Umí PvPčko. Mám to super, super skill lidi, protože máme PvP boje. Ano, a máme tebe, jo. No, já jsem hrozná skvěla. Takže, Miki už asi tak rok, no. Nebo jak je to dlouho, nehrál pořádně Minecraft, takže on vůbec ani pořádně neví. Pokud jste neviděli video v minulý s ním, který je tak asi tak přes už rok starý, což se asi už neviděli, ale pokud jste neviděli, tak můžete mi něco podívat. Tady, ano, asi tak, tak Miki je blbec a nehraje Minecraft, protože proč? Protože hraje CS, protože závisí na CS. Ale teď začnu jakože natáčet, jo? Protože už úplně mě to ten Macko naučil a už jako, mě to. Jako on to dřív uměl, jako on to dřív uměl, víš, jo. Jako Camtasia Masters, ale já jsem s tím musel učit, no, protože jsem... Ale teď prostě jsem lepší. Úplně upgradeoval na Sony Vegas a takže... Ten pocit, jsem měl celou dobu. Jo, ale tak jsem ho zapnul tak jednou za tu dobu. A ještě k tomu omylem, ne? Tak aby jsme se dostali k tomu, co tady budeme dneska říkat, nebo spíš já a Miki tomu budu dát svoje úplně bez poznámky. Budeme hrát Bed Wars. Kam jdeš, prosím tě? Já nevím, kde Miki, ten vesnič? Miki, já ti pomůžu, jo, kuky, aha, tady máš dva irony, ty si vem. Tady máš vesničana, nice. Jo, a tam máš potom vzadu postel, to nesmí rozbít, jinak rozbiju já tebe. Takže, tohleto sobotu, což bylo 16.4., což jsou tři dny zpátky, je byl Kraský Craftcon, ano, Pražský Craftcon v Praze, jo, a bylo to fakt super, takže děkuji strašně moc všem, kdo tam přišli, a taky hlavně Mikimu, který tam byl úplně the best největší host, měl tam zase kartičku YouTuber, protože jsem byl z backstage. Ale jako for real prostě. Kurňa, po mně střílí, to je nějaký kokos, jo, fuck off. Bylo to fakt super, no. Hej, už zase vidím, jak lidi mi napíšou, že když mluvím, tak se nesoustředím na hru. Takže, úplně jsem nečekal, což je snad úplně poprvé, co se to akci stalo, ale vyprodali se tam moje náramky. Možná asi pomohlo to, že jsem na Facebooku v té pozvánce řekl, že tam budou dostání moje náramky a že si je budete moc koupit. Takže, ať už to bylo způsobený čímkoliv, děkuji strašně moc všem, že jste mě tím tím podpořili. Já se to strašně moc vážím a Miki, tyjo, ten tady, aha, to není Miki, a je to Miki! Bacha, zabij toho zeleného rychle, zabij ho rychle, protože... Barvoslepec? Ty jsi volko, tak, že jde, ty jsi už zabil? Jo. Ty jsi dobrý, tyjo, to jsem ani nečekal. No prostě. Překvapení. Takže jsem strašně moc rád, že se teda povedlo vyprodat všechny náramky, když teda na některý se bohužel nedostalo. Každopádně na internetu jsou pořád k dispozici, takže v popisku máte od teďka konečně už link na náramky. Takže si můžete náramek objednat, můžete si třeba objednat dva pro sebe a pro sebe znova, kdyby se náhodou roztrhl, protože já vím, jaký to je žít s náramkem. Mám ho skoro den každý. Na sobě, jo, dobrý češtin, ale nestalo se mi, že bych ho roztrhl, protože jsem mu tak strašně opatrný a mám anděla strážného Uriela, teda Urinala, jo, Urinal je best. Tak jsem strašně moc rád za všechny, co jsem přišli. Lidi. Ano, jsem strašně, ty jsi nepozdravil lidi? Čeká se ahoj. Ne, já říkám, že jsem zabil dva lidi, už tři lidi pohromady. Wow, Miki, jsi lepší jak v CSku. Prostě, bylo to strašně super akce, děkuju strašně moc všem, jo, jsem... A doufám, že se uvidíme na... Mě podkopeš. Že se uvidíme na akci v Brně, která se bude bacha žele žlutej, která se bude konat Tivogo 14.5. v Brně v Semilasu, jak už je to s Tivogo zvykem a bude to v podstatě můj Tivogo, aha, co jsem nespadl, v podstatě 5 dnů po tom Craftconu, to bude první rok, co jsem začal jezdit na akce v podstatě, nebo aspoň od ZR-ka na Craftconu, takže to bude prostě Mackoho biggest prostě výročí ever, jo, a teďka jsem u zelených a zabili mě. Ale málem jsem zabil typka s lukem, takže Miki, takže musíš mi za prostě, to dát jako prostě bych to zkratil, protože Macko se nemůže vymácknout. Vymácknout! Macko se nemůže vymácknout! Dobře lidi, takže to je nová hláška, tak Macko se nemůže vymácknout!
Jakože za dobu, co tak natáčím na YouTube, jsem měl strašně moc hlášek a strašně moc lidí začalo kopírovat, tak jsem mi přestal používat, protože by to bylo trapný. Najdám si prdel, ty mě ser. Chtěl jsem taky, aby vyšlo video v sobotu. Ano, Miki tam bude taky. Jo. Snad. Super, super. Ano, přesně tak, takže mu budete moc říct ahoj Miki. Máš malý dík. Ahoj. Co se vystřihne? No prostě. Jo, co jsem chtěl říct. Jo, v pohodě to vystřihnu a teď to tam nechám na tom videu úplně. Ne? Dobře, teďka už to tam nechám, protože jsi řekl na zábavnou věc. V sobotu mělo být taky video. Chtěl jsem ho natočit v pondělí, teda v pátek. Ale jelikož jsem línej kokosko a neměl jsem vůbec náladu, bylo mi tak strašně divně, tak jsem se na to vykašlal, protože vím, že by to bylo úplný hovno. A prostě jsem si řekl, že to natočím radši dneska a to video aspoň bude stát za něco. Nebudu pamětat, jaký MLG lidi, nebudete mi psát do komentářů, že se vůbec nesoustředím na hru, protože u minulých videa jsem si tam psali, že se nesoustředím na hru, ale taky mi to napíšte, že jsem umřel. Neříkaj ti Eminem. Ne. What? VTV lidi, tady máme takový menší ojeb od Portyho, jo, jako pamatujete si, když jsem natáčel s Moonem a s Kongim před asi měsícem a půl video u zdičky? Pokud ne, máte tady znovu odkaz, můžete se podívat. Ale tam jsem říkal, že bych s někým třeba s Portym měl takovou menší challenge, my jsme třeba hráli spolu nějakou hru a ten, kdo by prohrál, tak by si nabarvil hlavu na nějakou barvu nebo udělal nějakou věc. No a já jsem se chystal, že bych prohrál, tak bych se nabarvil hlavu na modro. No ale co pak Porty neudělá? On si nabarví hlavu na modro, ten hajzl. Takže lidi, jste ochuzení o challenge, takže modrá hlava nebo. Počkej, na to můžu natočit s Mikim, on říkal, že by si chtěl namalovat, ty vole. Já, dobrý. Jsem strašně moc rád, že Porty si namaloval hlavu na modro, protože mu to strašně moc sluší tomu hajzlovi a mám ho strašně moc rád. Wow. Jak vždycky Leafy dělá prostě ve videu takový to, že ukáže fotku toho, koho jakoby rozebírá, a potom fotku, jak tam ten stamený tam, ten Bob T. Builder z vrtačí. Bob T. Builder a vrtačka. Proč Bob the Builder? Nevím, ale měl tam vrtačku, já šel jsem na zelený, jo, na červený. Pojď, bavíme se o nabarvených vlasech. Pojď. Ne, zabijou mě počáci, zabijou mě malinká ty kidi. Ne, kide, chcípni na rakovinu, macka. Tak, hop. Kámo, já jim zabiju postel. Mám to, jo, půjče na ně, jo! Já jsem se leknul. Ale umřel jsem. A dal jsem to, takže jako... Lidi, teďka už mi nemůžete napsat, že se nesoustředím na hru. Jo, jako, minule jsem o něčem mluvil, teďka už mluvím o věcích jako normálně. Miki, tady máš nějaký dobrý ping, měl by začít hrát Minecraft, tam budeš v tom skilla, ne v CS. Hele jo, mě seká jenom CS a Minecraft mi neseká. No vidíš, takový dobrý. Každopádně, taky bych vám chtěl strašně moc poděkovat za tu podporu, co jste udělali u milion videa. Tak nějak jsem nečekal, že se to... Co to bylo za zvuk, ty vole, fuj, jsem se lekl. Každopádně, fakt vám za to chci strašně moc poděkovat. Fakt, prostě, nečekal jsem, že tam bude taková podpora, taky jsem zase nečekal, že tam bude tolik dislikeů, vlastně jo, čekal. Poprvé jsem čekal, že tam bude teda mnohem víc dislikeů, ale jsem rád, že se tam dali jenom 74 a v den vydání tam bude 128, já už to vidím. Každopádně, strašně moc děkuju a doufám, že taková podpora bude i u dalších videí, protože pokud ne, tak se půjdu podřezat. Jako... Nice. To je výhruška, takže pokud jeden like... Ne, já prostě běžím a spadnu. Jeden like, jedno podřezání maska. Já běžím na rovince, nikdo okolo mě a prostě spadnu, pohoda. No tak to je to CSko, no. Se ti trošičku lagl Minecraft a internet zároveň. Hej, je tu voice chat? Ne, Miki, není tady voice. Nepřidali už voice chat do Minecraftu? Jako modem jo, ale ne, není tady normálně ve vanilce vůbec. Ty vole, tam je týpek červený u zelenej. A on tam je taky na střeš. Wow. Moje tam prospičky, moje tady týpek s lukem, jak ho zhodím. He, hop, tak nezhodím. Ne, ne, čekaj, já jdu na postel, Miki, počkej, držu mu, čekaj. Je ta postel, tady. Cav. Druhá postel zničená. Ty jsi zaraz byl další postel? Mhm, dvě postel ze tři lidí. To se vážně vůbec nesoustředím dneska. Miki, co za tím jsi dělal? Miki, já ti poradím, kup si ty nejlepší věci, co můžeš a potom tam na ně dí. To jsem jednou udělal a hned jsem umřel, protože jsem běžel po rovince a prostě jsem spadl. Prostě běžím, tady rovinka, že jo, na ten náš most a prostě běžím a spadnu. Miki, ty jsi fakt bot, to je prostě hrůza lidi. Jeden like, jedna podpora, Miki může, aby byl lepší Minecraft.
koupíme Mikimu kill auru, ať mu to aspoň trochu dá. Ne, dáme Mikimu VIP na Survival Games. A ať tam vyhraje jedna Annihilation. Stejně tam nikdo ty hackery nehlídá, tak tam zapadneš. Jestli teď něco vystřihnu, tak mu tam... Dejte like, wow. Tak mu dejte komenty. To už nevystřihnu, já tam dám jen to dejte mu like. Dejte like. Ty vole, ty vole, co tady ten týpek dělá? Počkej, Miki, ty jsi na té cestě? No, ale já jsem tu nějak... Proč si to radši kopeš pryč, když tu máš jako ochranu, Miki? Ne, protože já se nemůžu dostat pryč. Aha, já ty jsi neměl bloky, Miki, to je základní, ale věc mít bloky. A teďka, tak pojď se mnou teďka, když už jsi tady, pojď se mnou na ně. Počkej. Baby počkej. Steps. Miki, ty jsi žláš prdel. Ne, Miki. Ne! Miki, ty si fakt už děláš prdel. Miki, to tady prostě projumpuju jak kekot. Jako dávám to tady všechno jak největší panko, kanko, vole. A ne, pojď se přijít. Miki, nechoď tam, pojď se vybarvit. Miki, pojď se vybarvit. Ne, pojď se vybarvit. Pojď se vybarvit. 3, 2, 1, teď. Bunny hopy. Wow. Pokud byste chtěli další videa s Mikim ukázat jeho failplay Minecraftu, tak určitě dejte like, napište komentář, určitě napište komentář lidi, to je, prostě napište, jestli chcete video s Mikim, protože pokud ne, tak napište nechci video s Mikim, ale vy napište jo, že chci video s Mikim, protože pokud ne, tak vás Mikim ubodá jeho knife, který prohrál. Úplně to vidím, těch 100 komentářů tam, nechci video s Mikim. Tak Miki, a mám nápad, já tam teďka půjdu s tebou. Já na tebe počkám. Prohráč Minecraft. Já se vybavuju. Už se dostávám do toho, do takových těch eminemských tady repovacích. Miki, ty nálezy neumíš, to jsem udělal tak, aby to nepadlo furt do vody, to byla také semka důlí z toho vylezeš, ale tam podleze. Koukej, když jako vezu semka, tak tady dostanu vůbec přibývající věci, když to tam padá. Co to je zas? Miki, chceš vidět, jak se tady jeden týpek od nás schoval, čum? Máš tady, silver? Tady prostě byl tady takhle, co? Ej, máš je... silver, nebo jak se to jmenuje? Zlaté, stříbro. Iron, do prdele. To vždycky vody. No, tady... zlaté, okay. Ne, zlaté, nikdo tady nechal 4 goly, tak já si koupím konečně luk, ty vole, op. Ej, dělej, musíme to rozbourat tady ty. Já budu akrát tam rambo. Kurva boura do prdele, kam jdeš, čekej na mě. Ne, jdeme bourat po straně. Miki, počkej, tak pojď se mnou, Miki. Koukej, Miki, potřebujeme, počkej, Miki, koukej, já mám speed potion. Špatně! Miki zabil jejich postel, tak to už je tam stejně kounu, tak pojď se mnou, já ti ukážu, jak se killuje. Když teďka skáču bunny hopy a nepadám dolů, hop. Není tu voice chat, tak to musím napsat. Well played, napiš. My jsme už vyhráli. Miki, vidíš, že to udělal super hod, ale tak jsme vyhráli. Jo! Miki, jsi oslabený, sedíš furt jen na záchodě. Nebe, spadnu. Kurva, to nedokážeš držet tu myši rovině. Já jsem takový ten člověk, co má rozklapanou ruku, víš co, ne. Ty jsi celý rozklapanej, ty vole. Ej ne, tak mi se tam nedá, hej ta. Tady se staví úplně hustý dvě věže, tyjo. Miki, to jsou dvě cestičky, ale k... Já tam někdo spadnul! Já prostě, to je nějaký exot, jak já, on prostě staví věč a prostě spadne. Spoň, že jsi to uznal, že jsi exoty. A tady, to jako... se někdo od nás prostě stavil věč a spadnul. A my jsme fakt... Ne, a já jsem taky... Kde je naše postel? Tady mezi tím, jak to máš tak zastavený, Miki, koukej, vole, Kučumo už tam bude skákat. Běž na toho druhého, Miki, rychle, oni na nás půjdu, oni nám okupává cestu. Já ho zabiju, koukej. Wow. Název videa, Mikiho se zdřih padání, protože padá fakt hodně. Fuck off, creeper, chcít mi na vole, nevím něco, na stěnky. Miki, jo, Miki, ne, ty jsi špič! Miki? Miki, můžu se tě prosím tě zeptat, proč tady týpek a ničem naši postel? Můžu se tě prosím tě zeptat, proč jsi skočil?
Miki, ty jsi fakt kreten. Proč to bylo omylem jako všechny. Ale proč kurva skáčeš dolů? Ty prostě jen vyběhneš a skočíš dolů, ty jsi fakt kurva. Protože to bylo nechtěně. A někam dolů, protože on. Ty vole, Miki, kurňa, Miki, ne teďka. Miki, já jsem kvůli tomu umřel, vole. Pane bože, tohle je ta super mapa, my jsme to, co jsme hráli s Cizmenem. Fakt? Jo, čum to, tady pokud, dole. Když je to Cizmenovi a pokud to vidí Cizmen, tak čau, kud by jsem si založil channel, ty to víš, a pokud ne, tak si mě zklamal. Teď to udělám schválně. Takže lidi se na další mapě bylo tady Tuk-Tuk Island, vole, Tuk-Tuk. Miki, opovaž se spadnou. Miki, hraj to pořádně, ty mi snažíš učit se, vole, v CSku, vole, jaký taktiky a přitom hraješ, vole, tady úplný hovno, kurva, tak mi, vole, věř, jsem ten pro player tady já, vole, jo, jako, nedám ti, vole, až ti padne, vole, doppler, tak se mnou můžeš mluvit, vole, v Minecraftu, jo, nedopadne ti nic. Takže, Miki, dám ti radu. Rada číslo jedna, kup si mrdotyč. Ano, to je zase jedna moje hláška, kterou okopíroval půlka, vole, světa. Miki, máš už ten plán jedna, máš mrdotyč? Jo, mám mrdotyč. Plán dvě, kup si krumpáč. Tady máš krumpáč na gold, takže si kup goldový krumpáč. Hej, kolik je 5×4? 20. 20. Máš krumpáč? Krumpáč? Krok číslo 3, kup si bloky. Nejlépe tak. A taky jídlo si kup. Já jsem profesionál. Takové ty, takový ten cestřík, já jsem profesionál, aby tam všechny ty faily jak spadnu. Jo, Miki, pak vede k nám nějaký kamarád, koukej, my ho takhle jednoduše zhodíme. Kamarád. No, Miki, ne, ty, mrdotyč. Ne, už nechám to tu. Mám ji prostě dá na Insta. No. Já jsem taková podkopal našeho hráče. Tak, Miki, koupi, tady jednou, tady máš tohle, tady si kup mečík a tady si kup, vole, bloky, k. Nebo víš co, mečík ti hodím já si koupím za to lepší mečík. Nice, dík. Hele, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď ke mně, pojď ke mně, pojď ke mně. Koukej. Ty jsi skoupil asi miliardu čepis, to se mi tak. Ale ne, já jsem ti hodil jedny kalhoty. Ale sebra, no tak to se. Miki, jako těch 100 čepic se ti úplně k hovnu, takže si jednu můžeš nechat. Ale hoď mi jednu. Krok 6, doufám, že si to pamatuju dobře, je zabezpečit postel. Pojď za mnou úplně nahoru, jo, tam se spawnujeme, jo, Miki. Ne, nemám krumpáč, počkej. Zpátky kroku 2. Pokud tě váš kamarád debilní, tak zpátky kroku 2. Miki, pojď rychle nahoru, potřebuji tvoji vzduchovou podporu. Počkej, vzduchovou podporu. Pojď, hrajeme Minecraft out of nowhere, potřebujeme vzduchovou podporu. Tak Miki, koukej, pojď semka se mnou, já jsem je zabil oba dva, oni už byli rozbití. Miki, hele, pojď sem. Hele, tlačítko pro debily. Je, ty zašel svůj svět. Ah, Miki, tady je týpek, Miki, rychle, pojď ho zabít. Dobrý, oh, super, sice jsem ti ho vyzral, zůstaň mi dva. Koukej, Miki, he, tady je postel. Přišel k nám další týpek, zedlenej, btv. Hej, zabij ho! No dobrý, tak obevstav naši spadnu. Postel. On spadnul! On spadnul, on viděl ten Nick, jak padá. Ale on je tady, Miki. Křičím, nekřičím moc? Ne, dobrý, já ti když tak slubím. Miki, už se učí základům Bedwars. Já jen ti řeknu, že z mýho profesionálního hraní já většinou krok 6 nechávám na ty debily, co se vůbec snaží. Kde jsem další týpek, ty vole? Takže Miki, ty jsi řekni ten debil, co to staví. Co ten týpek dělá? Full control, busni mě. Tady to nefunguje. Miki, takhle hráš, takhle pro player hraje Minecraftu nebudeš. Hej, ten týpek se teleportuje. Co s ním je, vole? Je náš tým, hej, ale. A, už je tady. Ne, dobrý, už se vrátil. What the fuck, co mu je? Kámo, ten pocit, když ten týpek je tam furt nahoře a nejde dolů, tak já pro něho jdu, Miki, jo? Tak koukej, se furt staví. Protože je fakt, ten Miki, on je vevnitř. Miki odskočil dolů. A neodskočil dolů a takhle můžu. Mám si srdíčko, Miki, furt je nahoru. Co se děje? Mám dělat? Já jsem byl AFK, počkej, já za ním vyskáču. Miki ne, on je tady nahoře, Miki ne, kurva, on skočí dolů. Miki nehraj jak chce. Hele, jsem na tebou. Vzduchová podpora. Miki, ty jsi tam nahoře na té lávce? Jo. Miki, proč je tam nějaký týpek, který nejseš? To je píkok. Ne, on má luk, ale já ho vyrektím. Já už jsem Miki vevnitř, dovede jsou irony. Aha, ty jsi taky žlutý, Miki, běž s tím žlutým. Ale tam nikdo není, on je tady nahoře, ten týpek, okej. Okay. Ale můžeš tam jít, můžeš nasbírat resursy, to je krok 9. Nasbírej užitečné věci. Jo, jo, mám milion staků těch hnědejch sraček. To je dobře. Kakaň, bobku. Proti mě jde týpek, co je ze žlutých a je poslední svýho druhu. Jako poslední svýho druhu, ty. To je, vole, to je skoro, jo, to je, on se tak buguje kokos. Ty, on má na puse duhu, tak už nemá, vole, moc používá Snapchat a dostal z toho rakovinu. Krok 10, měj hodně goldů.
Mickey to uděláš tak, že půjdeš na střed. Nechci nic říkat, Mickey, a ten krok si trošičku posral. Protože jsi šel nahoru a nedolů. Hej, někomu zabil postel! Někomu zabil postel, teda vyhupili, vymřeli. Vyhupili? Ne, nevymřeli, Mickey. Jen jim rozbili postel. Až teďka bude masové vymírání. Ty vole, to je jak učit CSGO hráče, vole, hrát Minecraft part 1000. Archanděl Uriel. Wow. Já jdu prostě hrát už pořádně. Tam je týpek na tom, na palačince, vole. Na palačince, co? Jeden týpek na palačince. Hej, počkej, to byl blin, ruský palačinka, blin. Tak tam je týpek na blin. Já mám milion staků. To jsem ti hodil já. Bronzu, kleje, Minecraftu. Oh, týpek po mě střílí. Oh, to je urinal, vole, po mě střílí. Já jsem se vyhnul jak Legendary Eagle Master, vole, tvojí střela. Ježiš, já nemám meč. Aha, už ho mám. On má strenčku, ten kokot. Já ho zabiju, nezabiju, tak jsem v píči, Mickey. Mickey, help, Mickey, help. No, víte, jsem vůbec nerozuměl. Mickey, pomoc. Já ho zabil. Mickey, oni nám rozbili postel, ty jsi posral krok 12. 13. To je v pohodě. Nevím. Nikdy, co? Jsi... Tolik kroku? Já jsem skončil u kroku 2, který si nepamatuju. To bylo kusy krumpáč. Ten si zrovna ještě pamatuju. Tady jde vidět, že jsem pro player Bad Wars. Fakt? Tak, tak počkej, až umřeš. Takže já teďka určitě jdám u červeným, protože jdu zabít toho jednoho kokosa, co tam ještě zbyl. Ne! Ne! Kurde bobr! Kurde bobr! What? Já kdybych měl teďka Optifine, tak bych toho týpka viděl líp, ale nevidím ho! Takže to je trošičku Mickey, musíš mi prosím tě radit, Mickey, jako víš, že máš teďka spectate mode, takže můžeš koukat po lidech. Zvládneš to, Mickey? Co? Takže dík za spectate, Mickey, přesouváme se zpátky k Bad Wars. Mickey je hlavní město USA. Kanada. Prošel. Kill yourself, please, kiss, jo, Mickey, kiss, jo. Kis. Takže Mickey, já si teďka koupím tyto tu revoluční věc, a tomu se říká Enderperle, alebo Enderperl, aha, oni to nemají přeložený. Jeden týpek je tam jakoby blízko, jo? Mickey, já vím, kde oni jsou, já je vidím, oni jsou tam nevšude. Jako. Hele, teď jde pryč a Mickey, teď Mickey, já vím, jak je vyčkej. Nech mě hrát Minecraft. On o tobě ví, kouká na tebe, nekouká, neví o tobě, vůbec nemá ani tušení. Tak, get wrecked. Kurva, jsem si... Mickey, to je... Asi oni si to správně zabezpečili tu cestu, tak jsou hodně chytří. A já teďka tímhle tím jí... Kurva, nemají loop. Tu děláš pro mě jednu věc. Teďka ne, Mickey, protože teďka... Mickey, já teďka zachraňuju náš tým od prohry, takže koukej. Jo, to dáš, já ti věřím. Za tebou. Já ne, jsi hodně daleko, takže pora. Máš to. Počkej, ti budu... Teď je blízko! Mickey, já vím, že je blízko, tak koukej. Full control. No, dej si tu full kill control. Kill aura, nebo jak se to jmenuje. Kill aura. Mickey, já vím. Ten problém je, že ty česky se ničou strašně moc rychle, jakož teda pomalu, jakož nemáš už to mají zjičen, už to mají zjičen. Mickey, já jde zjičen. Ty mi dáš česku, to jsou už takový zmrdi. Mickey, já chcípnu, Mickey, já chcípnu. Tak dělej, stát, jsou AFK. Zasnaží, Mickey, já se... Nejsou AFK. Teď nejsou. Ne, mě chybí 20 čáky! Jdou pryč. Mickey, já potřebuji help, Mickey, prosím. O kurva. Mickey, pray. Pray for me, please. Oni šli pryč? Já se potřebuji najest. Takže ne, že bych měl hlad, ale protože se potřebuji healnout. Let it be. Let it... Kurva. Dobře! Tenhle ten server je tak toxic. Tak počkat a... Mám nějaká 4 HPčka. Oba jsou na tom ostrově. Ten jde k tobě. Nice shot. Snipar. Hej, jde úplně nahoru. Jde tam ze strany. Ještě mám strange na 12 sekund. To dám, Mickey. Já to dám. Je za těma bílema, za sentinelama. Dobrý, já jsem dal. No. Oh my god, GG. Já jsem měl kill. Počkej, doufám, že napíše hex. Napsal H. Možná to je H jako ahoj a hack. Wow. Tak jo, já doufám, že se vám dnešní video, pokud ano, tak zanechte like, napište komentář, a jestli ještě nemáte odběr u mě nebo u Mikio, tak jeho kanál je v popisku. No a mě můžete kliknout ten červený kanál. Začnu tam točit. Někdy určitě ano. S Mackem. 100%. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo a ahoj! Ahoj. Stačilo by říct, bys řekl ahoj. Ahoj! Super, počkej. Ahoj. Ne, to ne. Ahoj. Ahoj.